Když se odborníci ptali stoletých obyvatel Kavkazských republik, čemu vděčí za dlouhověkost, mnozí odpověděli, že česneku a zelenině vůbec. Česnek má totiž blahodárný vliv na tepny a cévy, působí protiskleroticky, podporuje funkci srdečního svalu, mozkové tkáně a má řadu dalších cenných účinků pro zdraví člověka. Letos je česneku nadbytek, proto její zelenina Praha zlevnila na 18 korun. Výhodnou cenu této zeleniny můžeme využít pro zpestření jídelníčku i k přípravě různých léčivých výtažků. Ve světě se také používá sterilovaný česnek, třeba jen ve slaném nálevu. Pokud nakrájený česnek zalijeme olejem a uložíme v lednici, sterilace odpadá. Zatímco skladovaný česnek začne z jara ztrácet své cenné vlastnosti, takto připraven si zachová neomezeně dlouhou dobu.